O tomto dítěti bylo napsáno mnoho knih. První čtyři životopisy napsali Ježíšovi současníci. Říkáme jim evangelisté a tyto příběhy najdeme je v Biblii. Jeden z nich, Lukáš, popisuje jeho narození takto. V těch dnech vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby se v celé říši římské provedlo sčítání lidů. Konalo se, když byl v Sýrii místodržitelem Quirinius. Šli tedy všichni, aby se dali zapsat každý do města, odkud pocházeli jejich předkové. Odešel také Josef z Galileje, z města Nazareta, do Judska, do města Davidova, které se jmenuje Betlém, protože pocházel z královského rodu Davidova, aby se dal zapsat spolu s Marií, sobě zasnoubenou ženou, která byla v poženaném stavu. Když tam byli, naplnil se jí čas, kdy měla porodit. A porodila svého prvorozeného syna. Zavinala ho do plény, položila do jeslí, protože v zájezdním útulku nebylo pro ně místo. Krajině nocovali pod širým nebem pastýři a střídali se na hlídce u svého stáda. Najednou u nich stal anděl Páně a sláva Páně se kolem nich rozářila a padla na ně veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, zvěstuji vám velikou radost, radost pro všechen lid. V městě Davidově se vám dnes narodil Spasitel, to je Kristus Pán. To bude pro vás znamení, naleznete děťátko, zavinuté do plény a položené v jeslí.
Pastýři byli udiveni poselstvím anděla o narození spasitele. Všichni lidé v Palestině totiž očekávali jeho příchod již po celá staletí. Bylo to něco nepředstavitelného. Byla to skutečnost nebo jenom sen? Museli se přesvědčit na vlastní oči. Vzali svá stáda a pospíchali za hvězdou do Betléma. To nebyl. Pastýři skutečně našli jeskyni a v ní matku s dítětem. Jeho jméno bylo Ježíš, což znamená Bůh zachraňuje. To naznačovalo příchod dlouho očekávaného spravedlivého potomka Davidova rodu, který pomůže všem lidem, zvláště chudým, nemocným a utiskovaným. A oni byli chudí. Dítě však bylo zatím ještě potřebnější než sami pastýři. Proto mu dali to, co právě měli. Odcházeli pak domů a všude vyprávěli o podivuhodných věcech, které prožili. Mnozí lidé pak přicházeli přesvědčit se o tom, co slyšeli. Thank you.
Tři mudrci v dalekých zemích uviděli na nebi zvláštní hvězdu a rozhodli se zjistit, co zvěstuje. Vydali se na cestu a po dlouhém putování je hvězda dovedla do Betléma. Našli dítě, poklonili se mu a předali dary, kousek zlata, kadidla a mirhy. Byly to symboly moci, moudrosti a vyvolení. Vrátili domů, naplnění radostí a nadějí, kterou přineslo Ježíšovo narození. Betlémské dítě proměnilo je, pastýře i všechny, kteří jeskyni navštívili. Všichni se budou snažit konat všude kolem sebe dobro. Dva tisíce let lidé slaví Vánoce. Jsou to svátky pokoje, míru, radosti, štěstí a lásky. Kéž nám vydrží ta radost, pokoj a mír, štěstí a láska i do všech všedních dnů. Děkujeme vám, že jste s námi přišli sdílet toto vánoční poselství pokoje, radosti, štěstí a lásky. Thank you.
nám narodil se. To je neustále poselství Vánoc, které si chceme připomenout. Ale je to také výzva právě k tomu, abychom se i my nebáli být k Betlému. A tak nám teďkon dovolte, abychom vás také právě pozvali. Pozvali vyjít z lavic, z těch bočních lodí a podívat se do Betléma. A tak trošku i symbolicky se právě poklonit tomu Kristu, který přichází. Přejeme vám požehnané svátky. Thank you.